bol veľakrát sám, cez neho to rozohrávali, takže tomuto chce určite Plzeň zamedziť, aby tej rozohrávke. Tak ta sedla, nádhera veliká, a to tedy velká gratulace. 16 let, dámy a pánové, má Jiří Panoš a létá mu to náramně. Krásná šibenice, nádherně, jednoduše vypálil těsně před 16 a trefil to elegantně. Plzeň srovnává velmi rychle, už po 3 minutách druhé půle, a to je to, co potřebovala. Tak rád si pozrem opakovaný záběr, protože ta strela byla fantastická, otvorilo se mu to před 16. Hlavačkou, nádherná strela. No, co dodat, na tohle se nejen fandové Viktorky, ale všichni, kdo milují fotbal, budou asi dívat velmi často. Krásná trefa. K tomu to netreba komentár, jen být ticho a pozerat se. Přesně tak. Plzeňskou možnost a Vašulín dává gol. Wow, tak rychle odpověděla i Viktoria a v 69. minutě otáčí nepříznivý vývoj ve skóre a vede v Košicích nad Kripasem 2-1. Radost v sektoru fanoušků hostí. Tady v tom plzeňském, který teď září vyloženě. Velkou radostí. To se ještě dobrývá celou situaci. Zase takové zvláštní podpoznutí, zvláštní pár nezvládnutý souboj, ale nádherná práce, kterou přivedl Pavel Šulc. Tenhle gol jde hodně za ním, což je důležité zmínit. Jeho kvalita, to, jak dokázal vyrůst za relativně krátký čas, to je úžasné. Velkou zásluhu na tomto góle má Šulc, protože se nebál, išel kolmo, byl rozbehnutý, dobře viděl Vašulína, ale mu to posunula. A tu se vyhnula, teď se můžeme věnovat Kopicovi na druhé straně. Hezká přihrávka Šulc, Šulc čeká mě. A opravdu fantasticky sehraný. Jednak tady ta kombinace ve prostředku hřiště. A opět se rozhodl necentrovat. A přihrál po zemi Šulcovi, který to měl na střelu. Sice z úhlu, sice s blokujícím hráčem, ale možná právě proto se rozhodl balón ještě připravovat a ideálně to posadil na hlavu Vašulínové. Tohle je prostě fantastický centr. Přestože Vašulín se ten prostor musel najít, tak tady je strašně moc procent toho gólu Šulcovi. Kopic skvěle, Šulc super a Vašulín už jenom dokončil práci, byť byl lehce rozhozený, tak už byl před prázdnou kasou. Důležitý první gól cílí Viktorka a v součtu vede už 3-1. Vyrazí na cestu. Drech, Šulc. Kadu. A ten oblouček skáče, Moskera, gól! Šestá nastavená minuta. Statečná skotská srdce pukají vejpůl, protože Jon Moskera dává gol za Viktorii Plzeň. V čase, kdy na to bude hodně složité reagovat. Fantastický centr Kadu, ale tady nachytal v nedbalkách Gordona, který pro ten centr měl rozhodně jít. On souvol do brány místo, aby do něj šel, a Moskera se tak dostal k zakončení. No, Moskera ne, teď z tohoto záběru vidíme, že to byl vlastenec, který si dal Daniel Oegoke, ale Moskera ho k tomu donutil. Je to tak, a za tu odvahu, za ten centr, obrovská za mě chyba gólmana Gordona, který ten centr byl nastoupený na pětce, místo aby si ho vzal, tak udělal ty dva kroky dozadu, což umožnilo ten souboj, aby se dostal míč k Moskerovi s
obráncem skotského týmu a obrovská odměna. Ale podařilo plzeňským výtečně vystihnout tu situaci a spousta místa na zakončení. Ještě Vašulín a Lukáš Červ, je to gól! 76. minuta, Viktoria se dočkala. Tak přeci jen to přišlo. Přeci jen se Viktoriáni posunuli. Teď už opravdu jen na pár krůčků k základní části Evropské ligy. Ta akce vypadala už v tuhle chvíli velmi slibně. Podívejte se, kolik prostoru se tam najednou otevřelo. Čtyři hráči v bledě modré mířili vpřed. Chviličku to vypadalo po té, co netrefil Matěj Vidra, že to bude další neproměněná šance, ale Lukáš Červ zachoval klid, sklopil nohu, jak se sluší a patří, a ten balón naprosto bezpečně dokázal uklidit za záda Craiga Gordona. No a hned by mělo být v závěru zápasu klidněji. Nesnad, že by